Poté, co v minulém roce uvařili pořádnou desítku a dvanáctku, vydávají se naši sládci ověřit, zda krušovice chutnají všude stejně dobře. Tady chcípnul pes. Kde jsou všichni? Návštěva z Krušovic. Právě jsme narazili. Prosím. Koukám, že tady pivo chutná. Jako tenkrát. Krušovice chutnají jako tenkrát. To je ale hospodský. Já nemám slov. A já nemám motorku.